Drazí přátelé, vítám vás u druhé lekce našeho vyučování o duchu Jezábel. Pojďme se modlit na začátku této lekce. Pane, děkujeme ti za to, že k nám mluvíš, že nás vyučuješ. Duchu svatý, modlíme se, aby si otevřel naše duchovní oči a duchovní uši, abychom viděli a slyšeli, co k nám mluvíš. Modlíme se za duchovní zjevení pro tento čas. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže vítám vás ještě jednou u sledování druhé lekce celé série, kterou jsem nazval Satanova tajná zbraň, v uvozovkách tajná zbraň, duch Jezábel. A v první lekci jsme si četli z knihy Zjevení úvod, kde vlastně Pán Ježíš Kristus představuje aktivitu tohoto ducha ve středu Tyatyrské církve. A v této druhé lekci bych chtěl jít trošku do historie a podívat se na první zmínku o té fyzické ženě Jezábel, podle které je pojmenovaný tento duch v Božím slově. Pojďme teďka do první královské, 16. kapitoly, první královská 16. A budeme číst od verše 28 do verše 34. Omri pak ulehl ke svým otcům a byl pohřben v Samaří. Místo něj královal jeho syn Achab. 38. roku judského krále Asy začal královat Achab, syn Omriho. Královal v Samaří nad Izraelem 20 let a páchal v Hospodinových očích horší zlo než všichni před ním. Toto byl velmi, velmi zlý král, král Achab. Jakoby mu nestačilo držet se hříchů Jeroboáma, syna Nebatova, vzal si za ženu Jezábel, dceru sidonského krále Edbála. Odešel sloužit Bálovi a klanět se mu. V Samaří postavil Bálův chrám a v něm Bálův oltář. Kromě toho také vztyčil Ašeřin posvátný kůl. Takto Achab svými skutky popouzel Hospodina, Boha Izraele, více než všichni izraelští králové před ním. Chiel Bie Petelský v jeho době vystavěl Jericho. Založil ho za cenu svého prvorozeného Abirama a za cenu svého nejmladšího Seguba. Tam osadil bránu, přesně jak řekl Hospodin, skrze Jozua syna Nunova. Takže zde my vlastně čteme o králi Achabovi, který vlastně se stal králem Izraele v Samaří. A my vidíme, že vlastně se dopouštěl v Hospodinových očích horšího zla než všichni ti ostatní před ním, kteří přišli, byli před ním. A on si vzal Jezábel, dceru sidonského krále Edbala. On tím vlastně porušil, Bůh jim řekl, aby se, si nebrali ženy z jiných národů, aby neodvrátili jejich srdce proti němu. A tady je vidět, že se neřídil Hospodinovým nařízením. A zároveň vlastně odešel, aby se klaněl těm bohům, kterým se klaněla i ta jeho manželka Jezábela. Takže se klaněl Bálovi, dokonce i bohyni Ašeře postavil posvátné kůly, posvátné obelisky a tímto svým chováním popouzel Hospodina. A v tom verši 34 je nám ukázáno, že jak hrozná byla ta víra v toho Bála, kdy vlastně oni, když stavili nová města, tak obětovali svoje syny do základů bran těch měst, a do základů hradeb těch měst. Takže ta města byla vystavená na obětování, na lidských obětech, na modloslužbě falešným bohům. A můžeme vidět vlastně, jak vlastně nechutná a perverzní tato víra, to uctívání Bála bylo. A Hospodin byl popouzený chováním krále Achaba. Král Achab byl již sám o sobě ve svém srdci zlý a skorumpovaný předtím, než si vzal za manželku Jezábelu.
Byl to člověk, který si nechal radit špatnými rádci. Mluvíme tady o vůdci Izraele, Božího lidu, lidu, který měl být oddělený od všech ostatních národů, lidu, který měl uctívat pouze Boha, Hospodina, Boha Izraele. A my tady vlastně vidíme, že vlastně oni uctívali falešné bohy společně s těmi ostatními národy. Takže on si nechal radit špatnými rádci, tento král. Raději se rozhodoval podle názoru většiny kolem něj. Toto je ponaučení pro nás, aby jsme nikdy nesoudili, jak se rozhodovat podle množství lidí kolem nás, tak jak se všichni rozhodují kolem nás. Neboj se dělat svá vlastní rozhodnutí na základě Božího slova i za cenu, že ty budeš jediný v místnosti, kdo se rozhodne činit určité věci podle Božího slova. Naše rozhodnutí by měla být založena na kvalitě rady. A ne na kvantitě, ne na počtu lidí, kteří nám radí. Achab byl slabý král, on byl sice zlý a skorumpovaný, ale on se nechal ovlivňovat lidmi kolem sebe, on se nechal ovlivnit tou bezbožnou většinou těch lidí kolem sebe. Je důležité, abychom uměli oddělit rady těch lidí kolem nás od našich tužeb, abychom dokázali oddělit rady od většinového názoru anebo od čehokoliv, co se nám může zdát nejlepší v ten daný okamžik. A je důležité, abychom to vše uměli zvážit na základě Božího slova. To bylo něco, co Achab neuměl, co Achab nedělal, co nebyl ochotný dělat. Bůh nás nikdy nepovede proti svému slovu. A proto vás chci povzbudit, nebuďme jako Achab, slaboši, slabí. A nebojme se řídit zbožnou radou, a to i když stojí proti většině. Víte, mnoho lidí se rozhoduje, nechá se ovládnout, nechá se zmanipulovat ve svých rozhodnutích, podle toho, že se podívají kolem a oni vidí, že všichni se nějak chovají stejně, tak se chtějí chovat, aby zapadli do té skupiny také stejně. Nesnaž se zapadnout, pokud ta skupina se chová ve svém chování proti Božímu slovu. Dokonce i když to je třeba skupina lidí, kteří si říkají křesťané, a přesto jednají proti Božímu slovu v rozporu s Božím slovem, neboj se být třeba i sám v názoru, ale hlavně, aby si stál na Božím slově. Takže Achab byl slaboch, Achab se rozhodoval podle lidí kolem sebe, nechal se ovlivnit lidmi kolem sebe. Jezábel, která přišla do Achabova života skrze svatbu, byla dcera sidonského krále. Ti sidonští králové byli zároveň velekněží boha Bála. Takže on to byl vlastně nejenom král, její otec, ale on byl zároveň velekněz Bála. A jeho jméno bylo Edbál. Jezábel pocházela z kultury a národa, ve kterém se uctíval jako hlavní bůh Bál a bohyně Ašera. Význam jména Jezábel v hebrejštině Izebel, oxfordský průvodce k lidem a místům Bible nám říká, že význam tohoto jména je kde je princ s otazníkem, kde je princ. Což byl rituální pokřik, kde je princ, během ceremoniálu uctívání boha Bála. Toto se dělo několikrát do roka, v případech, kdy se věřilo, že bůh Bál se v daném čase nacházel v podsvětí. Takže oni provolali, zvolali, kde je princ. A to je přesně význam toho jména té Jezábely. Takže vlastně je to spojené s uctíváním Bála, tohoto falešného boha. Sidoniané byli vlastně Féničané. Je známe dnes pod tím jménem Féničané. Fénická tradice ohledně jejich královen a princezen byla taková, že tyto vysoce postavené královské ženy byly ustanovené do pozic duchovních kněžek bohyně Ašery.
že oni měli v těchto věcech trošku jinou pozici a jinou kulturu a jinou tradici, než to bylo původně v izraelském národě. A ona vlastně si přinesla tuto tradici s sebou, aby vládla vlastně skrze tyto tradice, podle této tradice i v Izraeli. Tak to být nemělo, že jsme si řekli. Izrael se neměl řídit podle tradic těch ostatních národů, ale protože Achab byl slabý a nechal se Jezábelou ovládat a kontrolovat, všimněte si, Jezábel potřebuje Achaba. Tato silná osobnost potřebuje slabocha, slabého vůdce, aby ho ovládala. Takže otázka je, kdo vlastně vládne. Vládne Achab anebo Jezábel? Vládne vlastně ta duchovní bytost, která je za tou Jezábel a ovládá toho krále. Takže je tady určitá iluze vůdcovství, že lidi vidí Achaba, ale ve skutečnosti Achab je ovládaný tou duchovní mocností. Takže jsme si řekli, že ona byla ustanovená do pozice velekněžky bohyně Ašery. Takto ustanovené ženy měly proto velmi aktivní roli v chrámech bohyně Ašery. Takže ta Jezábela byla aktivní kněžka a aktivně se účastnila uctívání bohyně Ašery. Takto aktivní role nebyla ale obvyklá, jak jsme si řekli, v izraelských královských rodinách. Takže ona přišla do té izraelské královské rodiny a změnila tu jejich tradici. Jezábel proto nebyla pouze manželkou krále, královnou, ale byla zároveň velekněžkou, aktivní kněžkou falešné modloslužby. Takže ona přinesla tu falešnou modloslužbu do středu božího lidu. Vidíte tady, vlastně když pán Ježíš mluvil té církvi Tiatyrách, že ona vlastně tolerovala ve svém středu tu Jezábelu. Tady vidíme, že se vlastně té Jezábele podařilo dostat se do středu a ona vlastně ovládla celou tu duchovní atmosféru v Izraeli. Král Achab pro něj proto nechal stavět různá posvátná místa, chrámy a posvátné kůly, aby tam mohla Jezábela vlastně uctívat tu svoji bohu Ašeru. Takže není divu, že během vlády Achaba a Jezábel, anebo chcete-li během vlády ducha, který stál za Jezábel a Achaba, došlo k úpadku uctívání Hospodina, pravého Boha Izraele. Důsledek toho falešného a špatného duchovního vlivu, toho ducha, který stál za Jezábel a těch duchovních mocností, bylo svedení božího lidu k duchovnímu cizoložství, které vlastně vedlo mnohokrát do fyzického cizoložství, byli svedeni do modloslužby a uctívání falešných bohů. Toto byl důsledek, kdy vlastně byli přesměrováni, byli odvedeni od toho, aby uctívali Hospodina, toho pravého Boha Izraele. Znovu tady vidíme určitou paralelu k tomu, co říká pán Ježíš v knize Zjevení té církvi v Tiatyra, kdy oni vlastně byli přesměrováni z toho pohledu směrem k němu, směrem na pána Ježíše, k poslouchání toho vyučování, které vlastně bylo produkováno skrze tu osobu, která operovala pod tím duchem Jezábel v tom tiatyrském sboru. A vlastně výsledkem bylo smilstvo a cizoložství. Stejně jako vidíme, že vlastně Izrael byl vlastně svedený do smilstva a cizoložství. Jezábel se starala o 450 proroků Bála a o 400 proroků Ašery. Zatímco pomazaní proroci Boha Izraele, toho pravého Boha, byli pronásledováni, vlastně podle božího zákona měli právě být ti Hospodinovi proroci, mělo být o ně postaráno, tak naopak oni byli vlastně pronásledováni a ti falešní proroci, o ně bylo dobře postaráno. Pojďme se nyní podívat dál na situaci, kdy Bohem pomazaný prorok Eliáš přichází na scénu.
aby konfrontoval ducha Jezábel, aby konfrontoval nadvládu Jezábel nad božím lidem, aby konfrontoval modloslužbu a to falešné uctívání těch falešných bohů. Pojďme do 1. královské 17 a budeme číst od 1, do verše 1, do verše 24. Eliáš Tišbejský, přistěhovalec z Gileádu, řekl Achabovi, jakože je živ Hospodin Bůh Izraele, před jehož tváří stojím, v těchto letech nebude rosa ani déšť jedině na mé slovo. Takže všimněte si, já teďka budu se zastavovat u každého toho verše, tak jak to budeme číst až do verše 24. Všimněte si, že Eliáš, Bohem pomazaný prorok, přichází na scénu a on vlastně je přistěhovalec z Gileádu. On není ten, který by vlastně pocházel z jejich středu. To je také velmi zajímavé, že vlastně Bůh si povolá vždycky božího proroka a ten boží prorok přichází do místa, odkud on původně nepochází a tam konfrontuje tu duchovní atmosféru, protože možná ti lidé uprostřed toho místa nejsou schopni rozpoznat, co se vlastně děje. Bůh potřebuje nového člověka, čerstvého člověka, člověka, který není ovlivněný tou duchovní atmosférou toho daného místa. A tady vidíme, že on konfrontuje Achaba. On mu říká, jakože je živ Hospodin Bůh Izraele. On tady říká, Hospodin je Bůh Izraele. Tohle je důležité. Ne Bál, ne Ašera, ale Hospodin je Bůh Izraele. Vy jste přivedli boží lid do modloslužby, do falešného uctívání. Dovolte mi, abych vám řekl, že Bůh, Hospodin je Bůh Izraele. A ne ti vaši falešní bohové, které uctíváte. A říká tady, před jeho tváří stojím. Všimněte si, on stál před jeho tváří. My také máme stát před boží tváří. Tohle je důležité. Potřebujeme znát boží tvář. Potřebujeme znát boží hlas. Potřebujeme vědět, co Bůh po nás požaduje v našem životě. V těchto letech nebude rosa ani déšť, jediné mé slovo. Toto muselo velmi rozlobit krále Achaba. Proč? Protože král Achab uctíval Bála a Bál byl také bohem deště. Takže vlastně tady Eliáš říká, nebude pršet. Ukážeme, že ten tvůj falešný bůh nemá žádnou moc. Ukážeme, že Bůh Hospodin je jediný, kdo má moc. A Bůh, Hospodin, kterého máte uctívat, zavře nebe. Takže ti tvoji falešní bohové budou absolutně odzbrojení a bude ukázáno všem, že nemají žádnou moc. A pak tady pokračuje dál. Potom dostal slovo Hospodinovo, odejdi odsud, obrať se na východ a skryj se. Zajímavé, že poté, co vlastně jako kdyby dává toto konfrontační slovo, poslouchejte dobře, konfrontační slovo, když máme zpronevěřilé vůdce božího lidu, tak my nemůžeme kolem nich běhat a dělat tju-tju, ňu-ňu. Naopak, takoví lidé mají být plně a čelně konfrontováni božím slovem. A v ten okamžik, jakmile on vlastně dodal to boží slovo, tak mu Bůh řekl, aby odešel a skryl se. Protože vlastně, jak tam bylo dáno boží slovo, došlo k té duchovní bitvě, k té duchovní konfrontaci a bylo důležité, aby Eliáš se skryl. Takže je důležité, aby jsme opravdu, když jsme uprostřed duchovní konfrontace následovali Boha, aby jsme naslouchali jeho hlasu, aby jsme naslouchali těm strategiím, do kterých Bůh nás volá. Když ty se ocitneš uprostřed duchovní bitvy, tak já tě chci povzbudit. Je to čas, kdy potřebuješ být citlivý, citlivá na hlas ducha a nechat se vést v jednotlivém každém kroku přesně, jak Bůh tě povede, jak Duch Svatý tě povede. Takže on se měl jít skrýt k potopu Kerít na protější straně Jordánu. Z toho potoka budeš pít a havranům jsem přikázal, aby tě tam živili. Odešel tedy a zachoval se podle Hospodinova slova. Šel a usadil se u potoka Kerít na protější straně Jordánu. Havrani mu ráno i večer nosili chléb
a maso a z potokapil. Takže vlastně situace v Izraeli byla taková, místo, aby se vlastně ta státní správa, aby se vlastně král postaral o boží proroky, boží proroci hladoví, a Bůh sám musí poslat havrany a ptáky, aby se starali o jeho proroky, protože státní správa se stará o falešné proroky, ty proroky Bála a té Ašery. Verš 6. Havrani mu ráno i večer nosili chléb a maso a z potoka pil. Po nějaké době ale potok vyschl, protože v zemi nepršelo. Takže vidíme, přestalo pršet. Přesně jak Eliáš řekl. Bůh tady ukazuje, na čí straně stojí a ukazuje tady, kdo je Bůh Izraele. Ne Bál, ne Ašera, ale Hospodin. Tehdy dostal slovo Hospodinovo, vstaň, jdi do Sarepty Sidonské a zůstaň tam. Hle, přicházel jsem jedné tamnější vdově, aby tě živila. Takže nejdřív proroka vlastně krmí Bůh skrze havrany a teďka ho posílá ke vdově, aby se o něj postarala. Vstal tedy a vydal se do Sarepty. Přišel k městské bráně a hle, jakási vdova tam právě sbírala dříví. Přinesla bys mi trochu vody ve čbánku, zavolal na ní. Chtěl bych se napít. A když vykročila, že ji přinese, zavolal za ní. Přines mi prosím také kousek chleba. Na tomu odpověděla, jakože živ Hospodin tvůj Bůh, nemám ani kousek. Mouky je ve čbánu jen tak na dlaň a v láhvi jen troška oleje. Nazbírám teď trochu dříví a půjdu to připravit sobě a synovi. Sníme to a umřeme. Neboj se, řekl Eliáš. Jdi, udělej, co jsi řekla, ale nejdřív mi z toho připrav chlebovou placku a dones mi ji. Potom připravíš jídlo sobě a synovi. Neboť toto praví Hospodin. Všimněte si, ta vdova něco říká? Eliáš absolutně neposlouchá, ignoruje ta přirozená slova a naopak říká, toto říká Hospodin. On přináší do té situace neřešitelné slovo Hospodinovo. On tam stojí jako muž boží ve víře, on přináší víru a říká, Bůh Izraele, mouka z toho čbánu nedojde a oleje z láhve neubude až do dne, kdy Hospodin sešle na zem déšť. Takže kdo sešle déšť? Hospodin nebál. Všimněte si. Šla tedy a udělala, jak Eliáš řekl. Ona i její dům pak měli dlouho co jíst. To je výborná zpráva, když poslechnete opravdového pomazaného muže Božího, když Bůh skrze něj mluví, tak Bůh naplní potřebu těch lidí, Bůh se postará. Mouka ve čbánu nedocházela a olej v láhvi neubýval. Přesně, jak řekl Hospodin skrze proroka Eliáše. Řekl to Hospodin skrze proroka Eliáše. Takže Bůh mluví skrze svého proroka. Toto je ten pravý prorok, poslaný Bohem, pomazaný Bohem. Po nějaké době syn té ženy, paní domu, onemocněl. Byl tak těžce nemocný, že nakonec přestal dýchat. Co proti mě máš, boží muži, vyčetla Eliášovi. To jsi mi přišel připomenout můj hřích a zabít mi syna? Podej mi svého syna, řekl jí. Vzal jí ho z náruče, vynesl do horní místnosti, kde bydlel, a položil na své lůžko. Pak volal k Hospodinu. Všimněte si, Eliáš vůbec nereagoval na to, co ona mu řekla. On udělal určitou věc, udělal určitý krok víry. Hospodine Bože můj, to budeš i s tou vdovou, které bydlím, nakládat tak zle? To jí chceš zabít syna? Potom se třikrát za sebou položil na chlapce a volal k Hospodinu. Prosím, Hospodine Bože můj, ať se do toho dítěte vrátí duše. A Hospodin Eliáše vyslyšel. Do chlapce se vrátila duše a on ožil. Eliáš ho vzal, snesl ho z horní místnosti dolů do domu a předal ho matce. Podívej se, tvůj syn žije, řekl jí. Teď vím, že jsi boží muž. Toto je důležité, který v boží slovo ustanovuje, že Eliáš je boží muž. Toto je důležité. Protože to potom bude důležité pro tu budoucí konfrontaci. Odpověděla žena Eliášovi. Opravdu máš v ústech slovo Hospodinovo. Takže jsou lidé, kteří jsou opravdoví boží mužové, pomazaní Bohem, to byl Eliáš, a mají v ústech slovo Hospodinovo. A pak jsou samozvaní prorokové, samozvané prorokyně, které vlastně mluví falešná proroctví, falešné vize a svádí lid do smilstva, svádí lid směrem od Božího slova. A veškeré jejich aktivity jsou vlastně od Božího slova a proti Božímu slovu. Také je zajímavé, že vlastně ta státní správa, ta oficiální vláda,
vlastně selhala v tom, aby se postarala o proroky, o boží muže. A Eliáš vlastně, tady se ukazuje, žil vírou, chodil vírou, nechal se Bohem vést. To nám ukazuje, jak Bůh chce, aby my jsme žili. Jsme povolani Bohem do služby, jsme povolani Bohem jako boží proroci. Nemáme záviset někde na nějakém systému, na nějaké liturgii, na nějaké státem uznané církvi, jestli jsme uznaní nebo ne. Nenechat se vyživovat od lidí, nenechat se vyživovat od světského systému, jak to mnozí dělají, a pak někde přinášet nějaká falešná prorocká slova a chvástat se tím, že my jsme členové nějaké státem uznané oficiální skupiny náboženské. Tady vidíme jasně, že ta oficiální skupina, ta státní správa byla zpronevěřilá a zkorumpovaná a vedla lid do modloslužby. A naopak Bůh vedl svého muže božího, krok za krokem k němu mluvil, muž boží závisel na Bohu, nechal se vést Bohem a žil ve víře a podnikal kroky víry. Takže máme rozdíl, kdy my vidíme, že vlastně falešní proroci jsou neschopní záviset ve víře na Bohu, a naopak Bůh chce, aby mužové a ženy boží se nechali vést božím duchem a žili vírou. A Bůh se o nás postará. Bůh si klidně použije havrana, aby nás krmil. Použije si chudou vdovu, aby se postaral o boží muže a boží ženy. V čase sucha a hladu se Bůh postaral o svého pomazaného proroka, o Eliáše. Bůh sám se mu stal zdrojem obživy. Toto je důležité. Neučiň si z člověka zdroj obživy. Mnoho lidí se nechá vyživovat od druhých lidí. A já bych řekl, že tohle je problém, kdy vlastně hodně manipulativních lidí, kteří operují pod duchem čarodějnictví, kteří jsou ovlivněni tím duchem Jezábel a mají peníze, se snaží ovládat spoustu božích služebníků, kteří místo, aby tak jako Eliáš vložili svoji víru v Boha a v boží zaopatření, se v té slabosti nechají vyživovat od lidí a udělají z nich svůj zdroj. A ti lidé potom je možná ovládají a ovládají jejich službu a ovládají každý krok v jejich životě. Nikdy to nedopust. Bůh sám se ti chce stát zdrojem obživy. Takže my jako boží mužové, boží ženy, se ve víře máme spoléhat na Boha a ne na druhé lidi. Jezábel a Achab se pouze starali o své proroky Bála a Ašery. Jsme si řekli, že Bál byl bůh deště a sklizně a najednou nepršelo. Tak se ukazuje, jak ten bůh Bál je vlastně určitým způsobem proti Hospodinu Bohu Izraele úplně bezmocný. A tady my vidíme, že ten oficiální státní a náboženský systém kolaboruje v tom příběhu o Achabovi a Jezábel. Ten oficiální státní a náboženský systém kolaboruje s falešnými proroky, s falešným uctíváním, s modloslužbou. Jsme si řekli, že se měli starat o ty boží proroky, naopak ti hladoví. Boží pomazaní proroci jsou právě tím oficiálním, ne Bohem uznaným pouze, oficiálně člověkem a státem uznaným systémem. Ti boží proroci, pomazaní proroci jsou právě pronásledováni a dokonce vytlačeni na okraj společnosti. Já věřím, že to je situace, které čelíme i dnes jako církev. Kdy vlastně boží pomazaní služebníci, kteří přinášejí boží slovo do božího lidu, jsou vlastně nenávidění, jsou vytlačovaní, jsou pronásledováni a naopak falešné prorokyně, sebe nazvané prorokyně, ty, které sami sebe prohlásili za prorokyně, které nebyly povolané Bohem, ty, které operují pod duchem Jezábel, tak to jsou ty, které jsou respektované všemi a které jsou brané všemi. Eliáš je plně rozpoznán na konci tohoto příběhu jako boží muž tou vdovou, kdy ona to řekla, vidím jasně, si boží muž. A je plně rozpoznán jako ten, který má ve svých ústech slovo Hospodinovo. Jinými slovy, Bůh mluví skrze něj.
Bůh mluví skrze něj. Takže tady je ta konfrontace těch falešných proroků, těch samozvaných proroků a pomazaných božích mužů, těch, kteří jsou pomazaní Bohem. Já věřím, že tak, jak ta konfrontace byla v tomto příběhu, že ta konfrontace se děje i v dnešní době, kdy boží pomazaní služebníci jsou hanění, je na ně pliváno, jsou pomlouváni, lidé ničí jejich pověst a falešní proroci jsou všeobecně respektovaní a braní jako duchovní autority. Nyní tady vlastně dochází v tomto příběhu Eliáše, Achaba a Jezábel k té konfrontaci, kdy ti falešní proroci budou konfrontovaní božím pomazaným prorokem, prorokem živého Boha, prorokem Boha Izraele. Pojďme se podívat do první královské 18 a budeme si číst od verše 1 do verše 46. Po dlouhé době ve třetím roce sucha. Už byl třetí rok sucha. Všimněte si. Takže ti Izraelci museli vidět, že nejspíš uctívají špatného boha, toho Bála. Bůh Bál měl být bůh deště a najednou 3 roky neprší. Proč bychom měli uctívat takového hloupého boha, boha deště v úvozovkách, že není schopný ani nám dát déšť. Já věřím, že Bůh si z něj dělal trošku srandu z toho. Ukazoval, že vlastně tíhleti, ty démonické entity, ti démoni, kteří stáli za tím uctíváním Bála, ukázal, že vlastně nemají žádnou moc oproti němu. Tohle to je jedna ze lží, kterou se Satan snaží obelhat lidstvo, že Bůh a on, jako Satan, jsou vlastně protiváhy, ale nejsou. Satan je pouze stvořený padlý anděl. Bůh je Bůh, Bůh je stvořitel všeho. Bůh stvořil i toho Satana, padlého anděla, že nejsou protiváhy. A tady Bůh to jasně ukazuje v tomto příběhu. Takže po dlouhé době, to je první královská 18, verš 1, ve třetím roce sucha dostal Eliáš slovo Hospodinovo. Jdi, ukaž se Achabovi. Hodlám na zemi seslat déšť. Takže předtím on oznámil Achabovi, že nebude pršet. A pak mu Bůh řekl, aby prostě zmizel, aby se schoval, aby odešel ze scény. Slovo Boží bylo vyřčeno, ten soud se bude dít. A pak mu Bůh ukazuje, znovu se ukaž. Ve třetím roce sucha. Je zajímavé, že to je 3 roky. Pán Ježíš Kristus byl 3 dny v hrobě. A my tady vidíme, že po těch 3 letech Eliáš přichází znovu na scénu. A Bůh říká, bude znovu pršet. Eliáš se tedy šel ukázat Achabovi. V Samaří, v tom hlavním městě Izraele, kde vládl Achab a Jezábel, panoval velký hlad. Takže toto je jakoby fyzický obrázek a my můžeme vidět, že vlastně ten fyzický obrázek ve starém zákoně je určitým způsobem jakoby předobrazem duchovního obrázku pro nás v dnešní době. Ta společenství, ty církve, kde vládne Jezábel a Achab, tak v podstatě to jsou místa, kde panuje velký duchovní hlad, kde panuje velká duchovní žízeň, kde lidé nejsou opravdu napojováni, kde nejsou schopni pít, kde není napojení na tu vodu života, kde veškerý boží život je zastavený a utnutý a kde není kázáno opravdové boží slovo, kde lidé opravdu nekážou o pokání, o hledání Boha, lidské životy opravdu nejsou proměněné Božím slovem a v takovém místě dochází k obrovskému duchovnímu hladu a obrovské duchovní žízni. Takže my tady vidíme, že prorok Boží přichází do toho místa, které je ovládáno tou modloslužbou, tím falešným uctíváním a v tom místě došlo k obrovské žízni a obrovskému hladomoru. Verš 3. Achab si tedy zavolal Obadiáše, správce paláce. Obadiáš hluboce ctil Hospodina. Díky Bohu, že tam byli stále nějací
zbožní lidé. Stejně tak je to v mnoha sborech, že pořád tam máme mnoho zbožných lidí, kteří tam jsou. Když Jezábel vraždila Hospodinovi proroky, Obadiáš jich 100 vzal, ukryl je po 50 ve dvou jeskyních a obstarával jim jídlo a vodu. Takže co dělala Jezábel mezi tím, kdy boží lid hladověl, kdy boží lid žíznil? Ona nebyla zaneprázdněná tím, aby nakrmila lid. To ji vůbec nezajímalo, protože neměla slitování. Lid ji nezajímal. Ti lidé, kteří operují pod tím duchem Jezábel, nemají slitování s ostatními lidmi. Oni se nezajímají o ostatní lidi. Oni jsou soběstřední, egoističtí, sobečtí. Jezábela jediné, o co se zajímala v ten daný okamžik, bylo, aby vraždila Hospodinovi proroky. Takže úkol toho ducha Jezábel, když infiltruje boží lid, je, aby zabil, zavraždil boží pomazání v tom sboru, aby vytlačil vliv opravdových božích služebníků, pomazaných božích služebníků. A když poté všichni tito boží pomazaní služebníci jsou vytlačeni z nějakého sboru, otázka je, co tam vlastně zůstalo duchovně. Ten sbor se stal rejdištěm démonů. Ten sbor se stal místem duchovní prostituce, smilstva, cizoložství. Ti lidé jsou ovládáni, manipulováni čarodějnictvím. Musíš dělat tamto, musíš dělat tuto. Musíš chodit každou neděli, musíš dělat tamto, toto. A lidé jsou ovládáni. Boží život odešel z takového místa. Takže my tady vidíme, že ona vraždila Hospodinovi proroky. To je vlastně to, po čem ten duch Jezábel jde i v církvi. Po ničení opravdové pomazané služby. A pak tam dosazuje svoji falešnou prorockou službu, která nekonfrontuje nikoho v hříchu, která nevede do opravdového pokání, která jenom lidem říká, co lidé chtějí slyšet. To je možná důvod, proč vidíme, jaká je atmosféra v církvi, jaká duchovní poušť. Mnohé sbory se staly duchovní pouští, jako vyschlá koryta řek. A to je důvod, proč lidé nemají zájem navštěvovat taková místa, proč Bůh nepřidává do takových společenství nově obrácené. Jestli chcete vidět duchovní probuzení, potřebujete se vrátit zpátky k uctívání Boha Izraele. Potřebujete se vrátit, abyste viděli Pána Ježíše, následovali jeho. Přestat dělat kompromis, přestat tolerovat službu ducha Jezábel. Čiňte pokání a hledejte Boha. A Bůh uzdraví vaše společenství. A Bůh přinese vodu života, naplní to koryto té řeky. Přinese tu duchovní potravu a lidé budou chtít být na takovém místě. Takové místo bude zdravé. Já věřím, že toto říkám pod prorockým pomazáním. Že mnozí z vás potřebujete toto slyšet. Toto je poslední varování Pána Ježíše Krista, jeho církvi, předtím, než bude vytržení. Achab Obadiášovi řekl ve verši 5. Pojďme ke všem vodním pramenům a ke všem potokům v zemi, snad se ještě někde najde čerstvá tráva, abychom zachovali naživu koně i mesky a nepřišli o dobytek. Oni jsou zoufalí, oni hledají vodní zdroje, protože u nich, tam, kde oni byli, už to bylo všechno vyschlé. A místo, aby zpytovali srdce, místo, aby činili pokání, aby přišli sami k sobě a uvědomili si, že vlastně to sucho a ten hlad nastal kvůli jejich modloslužbě, místo, aby Achab šel na kolena, tak běhá všude kolem a snaží se najít nějaký zbytek trávy někde, zbytek vody někde v nějaké řece. To jsou takoví ti věřící, co běhají z jedné konference na druhou, protože v jejich vlastním sboru ta voda vyschla. Tam už není žádná duchovní strava a oni tam pouze zůstávají, protože se bojí odejít, protože jsou ovládáni manipulací. Bojí se, že kdyby odešli, tak ta síť té Jezábel v těch místních zborech by se celá postavila proti ním. A tak se běhají živit duchovně na různá jiná místa,
A vlastne ďalej to, co dělal ten Achab, místo, aby přišli sami k sobě, místo, aby činili pokání, místo, aby konfrontovali ty duchovní mocnosti, to rejdiště démonů v tom svém sboru, tak utíkají na jiná místa, aby se živili někde jinde duchovní potravou. Verš 6. Rozdělili se tedy zem, že ji projdou. Achab vyrazil jedním směrem a Obadiáš druhým. Obadiáš šel svou cestu a hle, naproti mu jde Eliáš. Všimněte si, ten zbožný muž se setkal s božím mužem, s prorokem. Obadiáš se setkal s Eliášem. No, naopak tam, kam šel Achab, tam prostě nebyl boží muž. Jakmile ho Obadiáš poznal, padl před ním na tvář. Jsi to můj, jsi to ty, můj pane, Eliáši, zavolal. Ano, odpověděl mu, jdi oznámit svému pánovi, Eliáš je tu. Co jsem komu udělal, zvolal Obadiáš. Všimněte si, Obadiáš je tam pořád ještě v té správě, v té státní náboženské správě, ale je plný strachu, on je také takový Achab, kdy sice jakoby tajně ve skrytu pomáhá božím mužům, ale vlastně se bojí přiznat se, bojí konfrontovat to, co se opravdu děje. To, co se stalo vlastně v církvi, v božím lidu, kdy tam je spousta zbožných lidí, ale oni mlčí. Oni mlčí. Oni tolerují ty aktivity těchto nečistých duchů. Proč vydáváš svého služebníka do rukou Achabovi? Vždyť mě zabije. On se bál. On byl motivovaný strachem. Jakože je živ Hospodin tvůj Bůh, není národ ani království, kde tě můj pán nedal hledat. A když řekli, není tu, muselo se v tom království nebo národě přísahat, že tě nenašli. A ty teď říkáš, že on známit svému pánovi, Eliáš je tu. Všimněte si, Achab a Jezábel aktivně hledali Eliáše, aby ho zničili, aby ho zabili. Bůh věděl, že poté, co Eliáš vlastně dodá to slovo, že nebude pršet, že oni se budou snažit ho zabít. Toto vlastně dělá ten duch Jezábel v kombinaci s Achabem, že oni jdou po těch božích mužích. Dokonce i když ten muž boží odejde z jejich sboru, je vytlačený, anebo tam neslouží, má někde službu jinde, oni po něm jdou, oni rozsévají pomluvy, ničí jeho službu a vlastně v pozadí se snaží ho zničit. Tohle to se mi stalo v mém životě mnohokrát, kdy jsem konfrontoval nějaké osoby, nějaké lidi, kteří jsou ovládáni tím duchem Jezábel. A oni pak v kombinaci se svým pastorem nebo duchovním vůdcem nebo s nějakým kazatelem, s tím Achabem, slabým mužem, kterého oni ovládali, my šli po krku, šli po mně a začali ničit moji pověst, mluvit proti mně. Jak poznáte ducha Jezábel, aktivního, jednoduše, jednoduchá indikace. Běhá kolem a pomlouvá boží služebníky, boží pomazané muže. Dejte si pozor na takové lidi. Verš 12. Jakmile od tebe odejdu, Hospodinu v duch tě odnese, kdo ví kam. Já s tou zprávou přijdu k Achabovi a když tě nenajde, zabije mě. Přitom tvůj služebník od mládí hluboce ctí Hospodina. Ano, Obadiáš od mládí ctil Hospodina a byl zbožný, ale on vůbec neznal boží jednání, jak Bůh jedná, boží aktivitu. On říká, jo, ty mě Eliáši pošlej za Achabem. Já mu řeknu, že Eliáš chce mluvit s Achabem a mezi tím Bůh si tě vezme někam jinam a já budu zabitý. On je zmatený, on sice je zbožný, má rád Hospodina, ale nezná, jak vlastně Bůh pracuje. Mnoho křesťanů miluje Pána, ale vlastně nerozumí tomu, jak Bůh jedná, nerozumí jeho aktivitám, jeho strategiím. Je důležité, aby jsme znali to, jak Bůh jedná, aby jsme tomu rozuměli, aby jsme nebyli zmatení. A pak tady vidíme dál, verš 13. Neví snad můj pán, co jsem udělal, když Jezábel vraždila Hospodinovi proroky? Znovu tady je důraz na to, že Jezábel vraždila Hospodinovi proroky. Zatímco ten bratr tady, ten Obadiáš, schovával boží proroky a krmil boží proroky, Jezábel byla zaneprázdněná zabíjením božích proroků. Říká pak tady dál, ukryl jsem 100 Hospodinových proroků po 50 ve dvou jeskyních a obstarával jim chléb a vodu. A ty teď říkáš, jdi oznámit svému pánovi, Eliáš je tu, vždyť mě zabije.
Eliáš mu odpověděl, jakože živ Hospodin zástupů před jehož tváří stojím, dnes se mu ukážu. Obadiáš se tedy vydal za Achabem, aby mu to oznámil. Achab i hned vyrazil Eliášovi naproti. A říká mu ve verši 17. To jsi ty, ten škůdce Izraele? Zavolal na něj, jakmile ho uviděl. Já Izraeli neškodím, odpověděl mu Eliáš. To děláš ty a dům tvého otce, protože opouštíte Hospodinovi příkazy a ty následuješ Bály. Tak zde vidíme v těchto dvou větách, v tom verši 17 a verši 18, jakým způsobem vlastně ta konfrontace mezi tím spronevěřilým vůdcem, mezi tím skorumpovaným vůdcem, mezi tím vůdcem, který měl uctívat Hospodina, mezi tím vůdcem Achabem, který byl důvodem toho, že se nedařilo Izraeli. Achab byl důvodem, že vlastně Izraeli bylo škoděno, že vlastně Izrael procházel tím utrpením, tím hladomorem a tou žízní, že protože nepršelo. Takže vlastně Achab byl ten škůdce. Achab byl ten, kdo škodil. Ale vlastně on tím, že nebyl ochotný činit pokání, přijít sám k sobě, sváděl vinu za svá špatná rozhodnutí na druhé lidi. A naopak vlastně odváděl pozornost od sebe, přesměrovával pozornost od sebe na božího muže, na toho pomazaného. Jak jsem vám řekl předtím, když jsem konfrontoval jednu ženu, kterou jsem pastoroval, u které jsem rozpoznal, že je ovládaná tou mocností, toho ducha, tím duchem Jezábel, tak myslíte si, že ona činila pokání? Ne. Naopak, nejdřív omlouvala to své chování a když jsem jí tohleto prostě nezbaštil, tak se postavila proti mně a začala mluvit proti mně a začala říkat, že já jsem zničil její vztahy s její rodinou, s jejíma dětma a nečinila pokání, když jsem ji konfrontoval z některých věcí v jejím životě. Naopak, no, otočila proti mně a vlastně udělala ze mě škůdce. Tak jako tady vidíme v té větě, kdy vlastně Achab je škůdce Izraele, ale falešně obvinuje muže božího, pomazaného muže božího. Takže ta konfrontace tady vždycky bude. Ti, co vlastně v církvích nejvíc škodí božímu dílu, tak běhají kolem a vlastně obvinují falešně pomazané boží muže, ty, kteří přináší boží slovo, slovo Hospodinovo, říkají, vy jste ti škůdci, vy rozdělujete, vy škodíte. A Eliáš tady vlastně odpovídá, to ty děláš, ty jsi škůdce. A dokonce mu říká, proč škodí? Protože jste opustili Hospodinovi příkazy. Protože opustili poslušnost božímu slovu. Mnoho církví, mnoho sborů jsou ovládány Achaby a duchem Jezábel v kombinaci. Oni opustili poslušnost božímu slovu. A to říká Ježíš té církvi v Tiatyrách, to mám proti tobě, že toleruješ tu Jezábel ve svém středu, že ji necháš učit, že ona o sobě říká, že je prorokyně, necháš ji prorokovat a boží pomazané proroky vyháníš ze svého středu. Boží pomazané proroky vytlačuješ, pomlouváš, haníš, ničíš jejich pověst. A to vše děláš, protože jsi opustil Hospodinovi příkazy. Opustil jsi poslušnost božímu slovu. A následuješ falešné bohy, následuješ modloslužbu. Já mám takovou zkušenost ze svého osobního života s jednou pastorkou z jihu Anglie. A vlastně byl jsem tam pozvaný, abych tam byl jako jeden z hlavních mluvčí na konferenci u nich ve sboru. A když jsem tam přijel, tak jsem tam vnímal v tom sboru, že tam spousta věcí duchovně není v pořádku. Začal jsem se modlit a pán mi začal ukazovat, že vlastně ta pastorka, oni oba pastorovali, její manžela a ona, pastorují ten sbor, takže ona vlastně ovládá ten sbor. Ona má za sebou tu duchovní mocnost Jezábel. Já jsem se začal proti tomu modlit a já jsem vnímal, že jako kdyby oni vnímali, že jsou vlastně v té duchovní bitvě, v té duchovní opozici a
Já jsem vnímal, že jsem vstoupil do duchovní bitvy a jejich syn se proti mně postavil a přestal mě zdravit a on vedl mládež tam a vedl tam chválu. A já jsem byl překvapen, jaká tam byla atmosféra na té konferenci, kde vlastně všechno bylo ovládané tou pastorkou. Manžel, oni mají dva syny a ti dva synové vlastně jsou ovládáni jim a úplně totálně. Celý ten sbor je ovládaný. A já jsem vnímal, že oni dělali věci proti mně, mluvili proti mně. Dokonce jsem se dozvěděl, že tam mají takové falešné vyučování, když si berou večeři páně z hosty, oficiálně, tak když ti hosti pak odejdou, oni si vyslouží sami sobě, tajně večeři páně, protože údajně ti hosti nebyli čistí před Bohem dostatečně, pro ně nebyli čistí. Takže si musí znovu vysloužit večeři páně. Jakoby to jde v rozporu s Božím slovem, kde vlastně všichni jsme byli hříšníci, všichni jsme byli obmytí krví beránka, všichni jsme na tom byli stejně. Není jako, že někdo je lepší, někdo je víc svatý než někdo jiný. Jsme posvěceni v Kristu, skrze Krista. Ne skrze své vlastní skutky. A prostě spousta věcí jsem tam vnímal, duchovně tam nejsou zdravé. Dám vám příklad. Přišla mládež, aby vedli chválu, a připadalo mi, že jim bylo nařízeno, aby přišli těsně před začátkem shromáždění, aby se s nikým nebavili. Jak jsem vám řekl, všechno tam bylo hodně kontrolované. Oni přišli na pódium a zpívali, a teď jsem si všiml, že ty písničky, které oni zpívali, oni si třeba vybrali jednu píseň, velmi známou, a zpívali ji hrozně dlouho, 20 minut. A jako kdyby všichni měli velmi hluboce zavřené oči, jako kdyby oni se snažili vyprodukovat určitým stavem Boží přítomnost. A já jsem tam vůbec nevnímal Boží přítomnost, vůbec jsem tam nevnímal pomazání. Naopak jsem se tam necítil duchovně vůbec dobře. A já jsem vnímal, že oni jako kdyby falšují Boží přítomnost tím svým stavem, tím svým chováním, napodobují pomazání, které jsem tam vůbec nevnímal, které znám a které dokážu rozpoznat. Víte co, když jste nikdy nepoznali Boží pomazání, tak nevíte, jakým způsobem Boží pomazání se projevuje, Boží přítomnost. Pokud jste to ale poznali, tak víte. A víte, když je někde v nějakém místě a víte, když není. A tady jsem jasně věděl, že není. A pak během přestávky té konference jsem se sešel s jedním prorokem a on se mi zeptal tak jako lišácky, já jsem viděl, že někam směřuje, jakou vnímám duchovní atmosféru v tom sboru. A já jsem viděl, že mu můžu důvěřovat, tak jsem mu řekl, že co tam vnímám? Že tam vnímám pevnost ducha Jezábel skrze tu pastorku a že ten manžel, ten pastor je Achab, je slabý a je ovládaný. To mě mimochodem bylo potvrzeno potom ještě jedním pastorem v Evropě, protože já jsem nějakým způsobem spojil tyto pastory s jedním pastorem v Evropě a on mi taky se zeptal na ten pár a on řekl, že si všiml, že pastor je ovládaný svojí manželkou a tenhle prorok mi řekl, že zná ten sbor 20 let. A že to je přesně tak, jak to vnímám, že mi to Bůh jasně ukázal a správně. A my jsme se modlili proti tomu a v té modlitbě jsme opravdu vstoupili do duchovní konfrontace. A já jsem vnímal opozici proti mně a pak ta pastorka, ona, když jsem měl kázat ten svůj segment během té konference, oni všichni odešli. A já jsem pak vlastně za mě se modlili služebníci tam, během jednoho takového, jakoby, prostoru tam času, kdy vlastně jsem byl oficiálně ordinovaný jako boží služebník do služby v tom hnutí. A oni nám nepřišli, ti pastoři. To byla jejich církev, jejich sbor a oni na mě ani nechtěli skládat ruce. Bylo to prostě divné chování těchto lidí. A jako kdyby oni se mi vyhýbali, jako kdyby oni se mě báli. Něco tam bylo. A když jsem pak přijel domů, tak jsem se modlil a Duch Svatý mě vedl, abych se modlil, protože oni tam chtějí mít biblickou školu v tom sboru. A já jsem vnímal, že Bůh to nechce. A že Bůh nechce tam poslat další lidi, aby byli pod vlivem tohle ducha Jezábel. Pokud ti lidé nejsou ochotni činit pokání, jsou ovládáni tím, tak jsem vnímal, že to nemůže být Boží vůle, aby tam přišli studenti z celé Británie, možná z jiných částí světa, aby byli ovlivněni tím. A modlil jsem se, aby prostě Bůh ty aktivity zastavil. Ne nějak jako čarodějnictví. Ne, modlil jsem se, že jsem vnímal, že Duch Boží prostě tam nechce posílat lidi. A když jsem se modlil, tak mě Duch Boží vedl a modlil jsem se, Duchu Svatý, umlč toho ducha, který stojí za tou pastorkou a za jejím manželem. A já jsem se modlil proti tomu duchu.
A naopak jsem těm pastorům žehnal. Žehnal jsem jejich službě. Modlil jsem se, aby prohlédli, aby činili pokání, aby získali duchovní zjevení, aby prostě dobré věci se jim děly, ale aby byli konfrontováni a aby třeba činili pokání, když, pokud budou ochotní. A já jsem se dozvěděl týden na to, během modlitebního shromáždění, ta pastorka ztratila hlas a 4 měsíce nebyla schopná mluvit. Já jsem se nemodlil proti tomu člověku, naopak, já jsem žehnal člověku, já jsem se modlil proti tomu duchu. Ale něco se stalo v duchu a v přirozeně, co bylo prolomeno. A já jsem věděl, mě Bůh pak ukázal, že ona se dopouštěla čarodějnictví proti mně, proti moji osobně. Ona mluvila proti mně za mými zády, pomlouvala mě a bojovala proti mně a ničila moji duchovní autoritu. A Bůh se postavil za moji službu, Bůh se postavil za svého božího pomazaného, protože Bůh nedovolí, aby boží pomazaný byl haněný a pomlouvaný a ničený. Proto já vás chci povzbudit na konci této druhé lekce. Mějme toto jako varování a důvěřujme Pánu, že když jsme v té konfrontaci, že Bůh se o nás postará. Já budu potom pokračovat v té třetí lekci, kdy budeme mluvit o té konfrontaci na té hoře Karmel, kterou měl vlastně prorok Eliáš s těmi falešnými proroky. Pojďme se modlit. Pane, my ti děkujeme, že k nám mluvíš. Děkujeme ti za tvoje slovo. Pane, modlíme se za to, aby jsme přijali toto slovo jako duchovní varování. Děkujeme ti za ducha zjevení a ducha moudrosti. A jestli tam je někdo, kdo potřebuje právě teď, jestli potřebuješ činit pokání, jestli cítíš, vnímáš usvědčení duchem, jdi na svá kolena právě teď. A volej k Bohu. Volej k Ježíši. A pros ho v pokání za odpuštění. Řekni, pane, odpusť mi, že jsem byl slabý, že jsem se bál jednat s těmi věcmi, že jsem se bál konfrontovat tyto duchovní síly. Jestli jsi je toleroval ve své službě, ve svém sboru, jestli jsi se spoddal lidem, nebo dokonce si z lidí učinil svoje zaopatřitele místo Boha, čin z toho pokání. Teď je ten čas. Teď je ten čas. Žehnám každému člověku, kdo sleduje toto vyučování ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.